The song is for Ella, called Cheek to Cheek. Please. Heaven, I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak, and I seem to find the happiness I seek. When we are together, dancing cheek to cheek, heaven, I'm in heaven, and the cares are hung around me through the week, and the cares are one, the gambler. Pokud nás chcete odebírat, jakože určitě, tak klikněte sem. Pokud vás zajímá nějaký další obsah, dlouhá videa z tváře, tak to klikněte zase sem. Tam najdete úplně všechno ze zákulisí. Nebo tak jako úplně všechno zase ne, že jo? Jenom ty hezký věci.